tady už vznikne na základě tohoto muzea. No a aby nalákal do muzea návštěvníky, tak vydal takový rozkaz, že každý muž, co přijde do Sokolova do toho muzea, dostane jako pohoštěný pohár vodky a jednu slanou autostupku, jo? Pro ženy zase bude čaj a nějaký zápisy. Pálcový most tam zůstal na námi, je na začátku 20. století ten most. No a tak půjdeme Něvo dále. Něva je to součást velmi známého blížku obchodní cesty. Cestovalo se takhle, nebyly ještě vlastně cesty normální, tak pokud se obchodovalo, pokud nějaký takový karaván obchodní šel, tak nešel ale druhý běžně takhle po voze. Byla taková obchodní cesta, která se jmenovala Variágu, teď je ze severu, do řeky, do jižní části Evropy. Takovým způsobem byla zorganizovaná obchod. No a měla samozřejmě vždycky dělala obrovskou úlohu v historii našeho města. Ta se využívala taky jako obrovský náměstí. Celá tato část, kterou to spojujeme,